Venezuelská ropa se nechová jako lehká ropa, jak si mnoho lidí představuje, když myslí na energii. V některých částech pásma Orinoka se více podobá tmavé, těžké a extrémně viskózní hmotě, která je uvězněná pod jednou z největších energetických zásob na planetě. Ale velikost zásoby neřeší technický problém. Mít ropu neznamená, že ji dokážete využít. Přeměnit tyto zásoby na palivo, export a globální vliv. Vyžadovalo by to znovu vybudovat obrovskou síť vrtů, čerpacích stanic, námořních terminálů, ropovodů, rafinérií a průmyslové infrastruktury rozprostřené na tisících kilometrů. A právě tady začíná nová geopolitická diskuse. Uprostřed globálního boje o energii a o rafinérie přizpůsobené těžké ropě se Spojené státy znovu obracejí k Venezuele jako možný strategický prvek svého energetického systému. Ale do jaké míry je to skutečně proveditelné? Zůstaňte s námi v následujících minutách a pochopte, co je v debatě o rozsáhlé obnově venezuelské těžby ropy skutečné a co se stále zdá být vzdálené. Abychom pochopili rozsah tématu, musíme nejprve zjistit, kde je tato ropa. Většina venezuelských zásob ropy se soustřeďuje v ropném pásu Orinoco. Jedná se o oblast nacházející se severně od řeky Orinoco ve středovýchodní části Venezuely. Mluvíme o jednom z největších prokázaných zásob ropy na světě, odhadovaném na přibližně 303 miliard barelů podle americké správy energetických informací, známé pod zkratkou EIA. Samotná velikost této rezervy říká jen malou část příběhu. Velká část této ropy je klasifikována jako těžká ropa, nebo dokonce extra těžká. Tento typ ropy je mnohem obtížnější těžit, přepravovat a zpracovávat než lehká ropa, která se těží v jiných částech světa. To úplně mění potřebnou infrastrukturu. Kromě těžebních polí přicházejí na řadu jednotky pro zušlechťování ropy, systémy ředění, specializované ropovody, námořní terminály, složité rafinerie a rozsáhlá logistická síť, propojující Venezuelu s rafinérským komplexem v Americkém zálivu. Tento rozdíl mezi zásobami a vytěženým objemem pomáhá vysvětlit jednu zásadní otázku. Pokud jsou venezuelské zásoby tak velké, proč produkce v zemi v posledních letech tak prudce klesla? Po celá desetiletí byla Venezuela jednou z největších ropných velmocí na světě. Na začátku 21. století země produkovala více než 3 miliony barelů ropy denně a udržovala velmi významný energetický vztah se severoamerickým trhem. Většina této ropy mířila přímo do rafinérií na pobřeží Mexického zálivu v USA, které byly uspůsobené ke zpracování husté a kyselé ropy. Přesně takový profil je i ve Venezuele. Jenže situace se zásadně změnila. Produkce prudce klesla. Podle EIA země přešla z přibližně 3,2 milionu barelů denně v roce 2000 na méně než 800 000 barelů denně v roce 2023. Tím vznikla paradoxní situace. Venezuela i přes jedny z největších zásob na světě funguje hluboko pod historickou kapacitou. V posledních letech se toto téma opět stalo středem mezinárodních diskusí z důležitého důvodu. Spojené státy mají rafinerie vysoce přizpůsobené zpracování těžké ropy. Zároveň část lehké ropy produkované z břidlicových ložisek ve Spojených státech tento průmyslový profil dokonale nenahrazuje. Tato lehká ropa tento průmyslový profil dokonale nenahrazuje. Mezi venezuelskou ropou a některými americkými rafineriemi je významná technická kompatibilita. Kromě toho specifické licence udělené společnostem jako Chevron spolu s diskusemi o částečném uvolnění omezení v energetickém sektoru opět dostali venezuelskou ropnou infrastrukturu do mezinárodního povědomí. Ale proměnit tuto kompatibilitu ve skutečnost vyžaduje mnohem víc než jen politické dohody. Vyžaduje to prakticky znovu vybudovat celý energetický systém. A právě zde přestává být toto téma pouze geopolitikou a stává se velkou výzvou v oblasti inženýrství, infrastruktury a průmyslové logistiky. Než cokoliv jiného je důležité oddělit realitu od přehánění. Dnes neexistuje žádný obrovský megaplán, podle kterého by Washington plně převzal nebo ovládl venezuelskou ropu ve velkém měřítku.
Co ale existuje, jsou skutečné kroky k částečnému uvolnění sankcí, omezené obnovení provozu společnostmi jako Chevron a diskuse o možném postupném zvýšení venezuelské produkce. Hlavní překážka však nespočívá jen v politice, je v infrastruktuře. To se děje proto, že ropa v této jihoamerické zemi závisí na extrémně složité fyzické infrastruktuře. Pásmo Orinoco obsahuje těžkou a extra těžkou ropu, která je mnohem viskóznější než konvenční ropa těžená v oblastech, jako je Blízký východ. Ve skutečnosti tato ropa neproudí snadno. V mnoha případech musí projít extrémními průmyslovými úpravami ještě předtím, než je vůbec přepravována ropovody. Zde nastupují zušlechťovací jednotky, známé v odvětví jako upgradey. Tyto struktury fungují jako velké průmyslové závody určené k částečné přeměně vysoce viskózní ropy na lehčí a lépe přepravitelný produkt. Je to proces, který zahrnuje zahřívání, separaci, míchání a sofistikované průmyslové úpravy. Bez toho by značná část venezuelské ropy jednoduše nebyla schopna efektivně proudit běžnou infrastrukturou. To vytváří další logistickou výzvu. Venezuela není závislá jen na těžbě ropy. V mnoha případech také závisí na přístupu k ředidlům, chemickým složkám a doplňkovým průmyslovým systémům, aby byla tato výroba provozně možná. Následuje infrastruktura pro přepravu. Staré ropovody, schátralé čerpací systémy, koroze, úniky a špatná údržba se v posledních letech staly opakujícími se problémy. Obnova tohoto systému vyžaduje mnohem víc než jen dílčí opravy. V mnoha případech by bylo nutné znovu vybudovat celé úseky energetické průmyslové základny, včetně čerpacích a tlakových stanic, průmyslových senzorů, řídicích center, skladovacích nádrží, systémů provozní bezpečnosti a struktur pro průběžnou údržbu. Ale výzvy nekončí na pevnině. Velká část venezuelského exportu závisí na námořních terminálech v Karibiku, včetně skladovacích zařízení. Průmyslová mola a zařízení na nakládání velkých ropných tankerů. Tento bod otevírá další zásadní kapitolu – námořní logistiku. Lodě typu VLCC, což je zkratka pro Very Large Crude Carrier, tedy velké tankery na přepravu surové ropy, vyžadují robustní přístavní infrastrukturu, dostatečné bagrování a vysoce specializované operace. V některých případech omezení ponoru a provozní struktury ovlivňují tranzitní a námořní přepravu, což zvyšuje složitost a náklady. Zároveň se další úzké hrdlo objevuje daleko od Venezuely – rafinerie. Mnoho z těchto amerických průmyslových jednotek na pobřeží Mexického zálivu bylo po desetiletí upravováno tak, aby zpracovávali těžkou ropu z Venezuely, Mexika a Kanady. To zahrnuje sofistikované jednotky na koksování, krakování a odsiřování. Mnoho z těchto rafinerií byly navrženy pro zpracování obtížně přepravitelných a zpracovatelných rop. To je jeden z důvodů, proč je ropa z Orinoca stále relevantní pro určité průmyslové segmenty ve Spojených státech. Často se přehlíží, že tato energetická infrastruktura závisí na stabilní elektřině, údržbě a provozní bezpečnosti. V posledních letech čelila Venezuela vážným výpadkům proudu, zastavení průmyslu a ztrátě energetické kapacity. Jinými slovy, obnovení výroby neznamená jen znovu otevřít vrty, ale znamená to znovu vybudovat celý integrovaný systém těžkého inženýrství. Existují zajímavá srovnání v jiných částech světa. Projekty obnovy těžby ropy v zemích jako Irák a Libye také vyžadovaly roky obnovy energetické infrastruktury po obdobích vážné nestability. I v případech silných mezinárodních investic obvykle trvá rozšíření výroby ve velkém měřítku roky, nikoli měsíce. Nakonec venezuelská ropa zůstává aktivem obrovského strategického významu. Ale proměnit podzemní zásoby v reálný energetický vliv by vyžadovalo jednu z největších rekonstrukčních operací v moderním ropném průmyslu. Pokud jde o ropu této jihoamerické země, čísla nám pomáhají pochopit, proč toto téma vzbuzuje takovou celosvětovou pozornost. Ověřené zásoby Venezuely činí přibližně 303,8 miliardy barelů. Je to největší na světě, o něco více než 6 miliard barelů, více než zásoby Saúdské Arábie. Pro lepší představu to představuje přibližně 17% ověřených zásob ropy na planetě.
Produkce však vypráví jiný příběh. Na začátku 0. let země produkovala více než 3 miliony barelů denně. V roce 2023 toto číslo kleslo na méně než 800 000 barelů denně, což je přibližně 5,3krát méně než Brazílie, která má ověřené zásoby 11krát menší než Venezuela. Je to, jako by jedna z největších energetických struktur na světě začala fungovat jen s malou částí své vlastní kapacity. Obnova tohoto systému by vyžadovala rozsáhlé investice. Odhady týkající se obnovy venezuelského ropného sektoru se často pohybují v desítkách miliard dolarů. Při přepočtu podle kurzu amerického dolaru ke dni uzavření tohoto videa by 30 miliard dolarů odpovídalo přibližně 151 miliard a 400 milionů reálů. Za tuto částku by bylo možné koupit téměř 4 000 kusů nejdražšího auta registrovaného v Brazílii, Ferrari LaFerrari. Tato částka by stačila na výstavbu přes 150 km metra, když cena za kilometr je asi 1 miliarda reálů podle megaprojektů ve městech. Další klíčové srovnání je v průmyslovém měřítku. Mnoho rafinérií na pobřeží Mexického zálivu ve Spojených státech bylo speciálně upraveno pro těžkou ropu, což je zcela odlišná infrastruktura od běžných jednotek navržených pro lehkou ropu. Nejde tedy jen o těžbu ropy. Jde o provoz rozsáhlého řetězce průmyslového inženýrství, logistiky, námořní dopravy a energetického zpracování po celém světě. Pokud se část této venezuelské energetické infrastruktury v příštích letech znovu začne fungovat ve větším měřítku, dopady mohou být významné jak pro Venezuelu, tak pro mezinárodní energetický systém. Pro Washington by to mohlo znamenat větší přístup k ropě s vysokou viskozitou, která je vhodná pro složité rafinérie na pobřeží Mexického zálivu, a snížení závislosti na jiných mezinárodních zdrojích se stejným typem ropy. Pro Venezuelu by případné obnovení produkce mohlo zvýšit export, přinést příliv deviz a podpořit investice do průmyslové a energetické infrastruktury. Ale je tu zásadní bod. Nic z toho nenaznačuje rychlou transformaci. Zprávy agentury Reuters a EIA, stejně jako analýzy energetického sektoru, naznačují, že jakékoliv konzistentní oživení by záviselo na letech investic, regulační stabilitě, provozní obnově a fyzické rekonstrukci infrastruktury. Venezuelská ropa tímto způsobem zůstává strategicky velmi významná. Přeměna potenciálu na produkci vyžaduje obnovu složitého energetického řetězce, což není jednoduchý proces. Ve skutečnosti možná nejde jen o to, kdo ovládá ropu z oblasti Orinoco. Ta složitější otázka zní, kdo by měl kapitál, technologie a institucionální stabilitu, aby znovu vybudoval infrastrukturu potřebnou k tomu, aby ropa mohla opět proudit v globálním měřítku. Podzemní zásoby samy o sobě nepohánějí lodě, rafinerie ani ekonomiky. Moderní energetická moc závisí na něčem mnohem větším: vrty, ropovody, terminály, rafinerie, přístavy, elektrická energie, distribuce a těžké strojírenství fungující současně. A možná právě tam se nachází skutečná nová říše 21. století. Děkuji za sledování videa. Jaký máte názor na venezuelské ropné rezervy? Měly by Spojené státy schopnost a vliv, aby to všechno opravdu fungovalo co nejlépe? Napište svůj názor do komentářů. Já se s vámi prozatím loučím. Posílám velké obětí a uvidíme se u dalšího videa.